Dobrý den, přátelé! Je úterý 10. května a před námi je hodinka toho, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak se nebudeme zdržovat a hned začneme. Jako první tu mám připravenou analýzu, kterou zpracovala Jelena Panina, ředitelka Rustratu, což je Institut mezinárodních politických a ekonomických strategií. Tato analýza se zabývá z pohledu Ruska, Budoucnosti Ruska. Obraz budoucnosti. Základy národní ideologie pro moderní Rusko. Naši občané a především mladá generace musí jasně chápat, za co se bojuje, jaké ideály a hodnoty naše země zastává a proč děláme správnou věc. Vyžádat čas. Po zahájení speciální vojenské operace na Ukrajině přišla na pořad dne otázka základnů národní ideologie. Ukázalo se, že konfrontace není jen s kievským režimem, ale také s aliancí NATO, s kolektivním západem a jeho spojenci, kteří vedou civilizační vyhlazovací válku proti Rusku. Je třeba přiznat, že společnost nebyla plně připravena na nové výzvy, Společnost je do značné míry ideologicky demobilizovaná a žije dneškem. Manažerská vrstva, část kulturních osobností, představitele velkého biznisu a mladí lidé jsou protchnuti duchem konzumu a konformismu. V souvislosti s mnohonásobným nárůstem vojenského, ekonomického a propagandistického tlaku na Ruskou federaci, je naléhavá potřeba jasně stanovit ideologické priority a směrnice, které umožní jasně pochopit příčiny toho, co se děje, cíle a význam akce ze strany Ruska. Naši občané a především mladá generace musí jasně chápat, za co se bojuje, jaké ideály a hodnoty naše země zastává a proč děláme správnou věc. Ruská civilizace je alternativou ke smrtelnému světu. Ruská federace není jen jedním z téměř 200 států, které na země kouli existují. Rusko je víc než jen země. Rusko je státní civilizace. Synonymem sousloví ruská civilizace je sousloví historické Rusko. Kolektivní západ má silný ideologický dopad na zbytek světa, staví se jako vůdce lidstva, Univerzální model moderního rozvoje. Západní civilizace je však jen jednou z více místních civilizací na světě, svou váhou a významem je ve stejné váhově kategorii jako civilizace ruská. Posledních pět století byla naše civilizace pod agresivním tlakem západu. Každé století musíme znovu a znovu bojovat proti západní invazi. Bránice před polsko-litevskými najezdníky jako v roce 1612, švédskými najezdníky v roce 1709, Napoleonovou Velkou armádou v roce 1812, nacistickými okupanty v roce 1945. Všechny známky komplexní agrese západu jsou dnes evidentní. Bylo by špatné vysvětlovat to pouze touhou při vlastnici území a obrovské přírodní zdroje, kterými naše země disponuje. I když to samozřejmě pohání agresory, ale kořeny té bestiální nenávisti k Rusku, touhy je jakoliv zničit, je třeba hledat v základních civilizačních rozdílech mezi ruskou a západní civilizací. Můžeme konstatovat, že formujeme naše hodnoty naopak ve srovnání s hodnotami západu. Máme spravedlnost, nezápadní kult pohodlí, kolektivismus, nikoli západní individualismus, etnická rovnost v kontrastu se západním koloniálním útlakem. Jsme lidé dobra, svědomí pravdy a víry. To se odráží v naší duši, v naší historii, v našich tradicích, v našem způsobu života. Kovest je ryze ruský pojem. Díky svědomí určují lidské činy nejen vnější pravidla, ale především vnitřní mravní zákon. Pravda je stělesněním požadavků svědomí v každodenním životě, osobním, rodinném, společenském, politickém. Bůh není v moci, ale ve skutečnosti. Tato slova Alexandra Něvského jsou morálním imperativem našich dějin. Výra dává naději, že pravda vždy zvítězí, dobro zvítězí nad zlem, že v historickém sporu zvítězí ti nejlepší, ne nejbohatší nebo nejsilnější. Přínos naší civilizace světové vědě, kultuře, společenskému pokroku a společenskému rozvoji je obrovský. Proto je existence světa bez Ruska nesmyslná. Proč potřebujeme svět, ve kterém nebude Rusko? To je otázka, kterou položil Vladimír Putin. Jsme zvláštní civilizace, máme svou pravdu a vlastní cestu. Dnes uprostřed všeobecné krize je naše civilizace pojímána jako alternativa k ponižujícímu západu. Naše civilizační ideologie. Jsme víc než země. Jsme státem civilizací. Proč potřebujeme svět, ve kterém nebude Rusko? Rusko je civilizací dobra. Spravedlnost je cenější než pohodlí. Kolektivismus místo sobectví. Rovnost místo útlaku. Solidarita je cenější než konkurence. Rusko je alternativou k ponižující západní civilizaci. Získejte cestu pro nové generace. Naše hodnoty jsou slitinou hodnot mnoha národů Ruska, schromážděných kolem státotvorného ruského jádra. Tradiční ruská rodina je postavena na těchto hodnotách. Důležitost ideální rodiny pro naše lidi je neměná. Neakceptujeme zničení rodiny, které přináší Západ. Rodina je základem stability našeho státu, zdrojem síly našeho lidu. Právě díky rodině přicházejí do našeho světa nové generace, rodí se noví lidé. Formování nového člověka a budoucího občana, narození, kultivace, výchova a osvícení to je nejdůležitější produktivní práce. Člověk je hlavní hodnotou, která je důležitější než jakékoliv materiální bohatství. Narození dětí není jen pokračováním rodiny otce a matky dítěte. Toto je množení našich lidí, toto je linie pokračování současného Ruska do jeho budoucnosti. Zdravá, silná, pracovitá a vzdělaná populace je hlavní hodnotou země. Vychovat nové generace, zvýšit počet občanů je strategickým úkolem odpovědné vlády a silného státu. Neobydlená, vylidněná země bude vždy odsouzena k porážce v konfrontaci s vnějším nepřítelem. Ruská velmoc musí mít obyvatelstvo, domácí trh a trh práce odpovídající tomuto postavení. Podpora rodin s dětmi není dobročinností státu a společnosti, ale oprávněnou odměnou za rodičovskou práci. Demografie diktuje transformaci důchodového systému. Práce nových generací je základem důchodového systému pro současné generace. Hlavní podmínkou jeho fungování je početní přebytek mladších generací nad těmi staršími. Výchova a výchova dětí je obrovská rodičovská práce. Základem důchodového systému budoucnosti by měl být vztah mezi osobními pracovními výsledky a osobním rodičovským příspěvkem každého člověka. Odpovědný stát a soudržná společnost podporuje velké rodiny nejen finančně, ale i morálně. Mezi nejdůležitější úkoly v kulturní a vzdělávací sféře, hospodářské politice a činnosti sdělovacích prostředků by mělo patřit vytvoření maximální prestiže mít mnoho dětí, respekt více dětným rodinám. Mít mnoho dětí by se mělo stát populární a módní, Tvořivost při výchově dětí by měla být ceněna více než nesmyslná a směšná kreativita. Naše priority v rodinné politice lze formulovat jako následující ideologie. Lidé jsou cenější než ekonomika. Životy jsou cenější než zisky. Děti jsou cenější než potěšení. Spravedlnost pro všechny. Naši lidé mají zvýšený smysl pro spravedlnost. To se odrazilo jak v ruské klasické kultuře, tak v tradičním folkloru. Kult spravedlnosti je naší hlavní odlišností od západu s jeho kultem sobectví a vnějšími pravidly, která se neustále mění za účelem zisku. Univerzální spravedlnost je nejdůležitější součástí ruského snu. Ve světovém řádu pro nás není nic cenějšího nespravedlivým řádem věcí stělesněným v oligarchově jachtě a v kurčevelských tancích lidé pohrdají. Těžištěm nespravedlnosti v Rusku je ekonomický a kulturní neoliberalismus, jeho uvalené za porážku ve studené válce. Spomaluje jakýkoliv vývoj, živí mocenská centra jiných lidí a elitu kompradorů, vždy připravenou v těžkých časech zradit pouze odhozením tohoto jeha lze dosáhnout spravedlnosti a mobilizovat lid k velké práci. Spravedlnost se nevyjadřuje vyrovnáváním, ale úměrnou odplatou za společensky užitečný příspěvek, který každý člověk dělá. Tato odměna by se měla projevovat jak v materiálních odměnách, tak ve společenském postavení. Dnes by měla být opět aktuální zásada, Každému podle jeho schopností, každému podle jeho práce. Spravedlnost je zároveň přítomností rovných startovacích příležitostí. Řešením problému by mělo být právo každého občana získat svůj podíl z rozvoje podloží těžby přírodních zdrojů. Spravedlnost ve své socioekonomické dimenzi je spravedlivým rozdělením přirozené renty z užívání ruského národního bohatství. Každý občan by měl mít garantované startovací příležitosti ke vzdělání, výstavbě vlastního bydlení, založení rodiny a výchově dětí. Naše ideologie: kult spravedlnosti proti kultu sobectví. Obnovit spravedlnost, shodit jeho neoliberalismu. Spravedlnost neznamená vyrovnání. Hlavní zásada od každého podle jeho schopností, každému podle jeho práce. Spravedlnost je rovné startovací příležitosti pro všechny. Základem spravedlnosti je rozdělování přirozené renty mezi občany. Sociální reaktor celkový národní cíl přeměnit Rusko v hospodářskou a technologickou velmoc. Pro nastartování motorů vývoje je nutné je obléknout do podoby společné věci. Je čas nabídnout zemi dlouho očekávanou práci, naložit národu super úkol, který by zahřál sociální reaktor v Rusku a dal lidem smysl života. Ještě nedávno nám byl nabízen cíl stát se energetickou velmocí. Být pouhým dodavatelem energetických zdrojů je však pro velkou zemi příliš málo. Toto není naše měřítko. Potvrdili jsme a potvrzujeme náš status vojenské velmoci, zachovali a zvětšili jsme sovětský odkaz v této oblasti. To má velký význam pro obranu Ruska, pro obranu vlasti. Musíme však jít dále. Skutečným národním superúkolem by měla být přeměna Ruska v ekonomickou a technologickou velmoc. Rusko je zemí vysoce vzdělaných lidí, zemí myslitelů, vědců a inženýrů. Náš lidský kapitál je podceňován, sami si své schopnosti plně nepředstavujeme, neuvědomujeme si, čeho jsou naši lidé schopni, jaké technologie mohou vytvořit, pokud existují morální a materiální pobídky a vyhlídky na jejich úspěšnou implementaci. Rusko je pokladnice lidstva, naše země má ložiska všech nejdůležitějších strategických zdrojů. Dnes pouze specialisté plně chápou význam těchto zdrojů. Právě tyto zdroje však budou mít pro ekonomiku budoucnosti rozhodující význam. Díky klimatickým procesům se již dnes zvyšuje plocha ruských území vhodných pro pohodlný život, vytváření dopravní infrastruktury a vysoce produktivní zemědělství hodnota ruského národního bohatství roste. Dostupnost zdrojů pro náš průmysl, naše zemědělství, naší dopravu se musí proměnit v konkurenční výhody pro naše produkty. Schopnost nasytit jimi domácí tech a zajistit expanzi na zahraniční trhy. Rusko je země s jedinečnou geografickou polohou. V posledních 30 letech jsme aktivní pouze na jednom trhu, západním. Dnes zintenzivňujeme rozvoj obrovských nových trhů na východě a jihu. Nová technologická řešení by měla být zaměřena na to, aby umožnila lidem v Rusku především novým generacím mladým lidem využívat našich výhod v oblasti zdrojů. Ve skutečnosti mluvíme o novém způsobu života, nové dopravě, nové energii, nových formátech rekreace a také soupisu vědeckých a technologických výdobytků sovětského období, včetně zavíracích technologií. Úkolem historického okamžiku je integrace těchto programů, dosažení jejich synergického efektu, schopného poskytnout průlom v technologickém a ekonomickém rozvoji. Dalším přirozeným krokem je kosmos. Stanovení a realizace odvážných vesmírných úkolů povede k návratu jednoho z národních významů bytí, schopného ospravedlnit ty nejambicioniznější náklady. Země, která jako první zahájí ekonomický rozvoj vesmírných těles, získají kolosální zisky, které způsobí novou globální revoluci ve zbližování ekonomických sil o vojensko-strategických výhodách ani nemluvě. Návrat ruského vedení ve vesmíru je důležitějším, nejdůležitějším atributem statusu technologické supervelmoci. Naše úkoly. Cílem je spuštění vývojového reaktoru. Národní supervýzva, ekonomická a technologická supervelmoc, synergie lidského kapitálu a potenciálu zdrojů, Nový způsob života, nová doprava, nová energie. Návrat ruského vedení ve vesmíru je nejdůležitějším atributem velmocenského statusu. Nová elita přestoupení do elity funkce. Pěstování elity je alfou a omegou našeho znovuzrození. Příliš často se vyníkem ničení základu naší státnosti stál zrádný establishment. Tak tomu bylo v dobách potíží, tak tomu bylo i ve dnech zničení Sovětského svazu, ale pokaždé, když byla země vyzdvižena z skutečnou elitou Ruska, naplněná myšlenkou sloužit vlasti. Výchova elity vyžaduje speciální sadu sociálních technologií, jedním z nich je označení hrdinů a nepřátel. Válka na Ukrajině ukázala, odkud hrdinové pocházejí. Toto je armáda předvádějící výkony na bitevním poli. Jde o politické a veřejné osobnosti hájící zájmy Ruska pod sankcemi Západu. Jedná se o národně orientované podnikání. Jsou to asketové ve vědě a kultuře, kteří sdílejí hodnoty a těžkosti svých lidí. Jasné jsou i kontury protinárodní pseudoelity offshore, díleři show businessu, kolona pseudopacifistů. Je čas na personální ekonomické rozhodnutí. Musíme brát vážně formování nové elity země. V této práci bychom se měli inspirovat příklady dvou velkých elit minulosti. Na jedné straně příklad ruské elity druhé poloviny 19. století, která provedla průmyslovou revoluci, vytvořila rozvinutou vědu a vytvořila vědecké školy, což zajistilo vzestup ruské klasické kultury. Na druhé straně příklad poválečné sovětské elity, které se podařilo obnovit zemi v co nejkratším čase, poskytnout technologický průlom a vyhrát vesmírný závod. Hlavním motivačním faktorem v prvním případě byla myšlenka velké země, v druhém případě myšlenka spravedlivé společnosti. Obě velké elity minulosti se přitom zaměřovaly na sociální, kulturní a technickou kreativitu. A oba dokázali za pár desítek let to, co jiní za staletí nedokázali. Musíme přijmout jejich zkušenost, vycházet ze skutečnosti, že 19. století je stoletím největších úspěchů ruského humanitního a přírodovědného myšlení a 20. století je stoletím triumfu naší technologií a vojenské síly. Které umožnili vyhrát velkou vlasteneckou válku a dostat se do vesmíru. Naše kritéria přihrávka mezi elitu výkon. Skutečná elita je hrdinové z války, politici a veřejní činitelé hájící zájmy vlasti, podnikatelé podporující ekonomiku oddaní vědě a kultuře. Jednota dějin. Ruské dějiny musí být vyhlášeny věčným mírem. Je nemožné provést mobilizaci lidí, jejíž historie se nazývá černá díra, jejíž části mezi sebou stále válčí. Taková díra znamená, že Rusko ve všech svých tisíci práce postupovalo po špatné cestě, že tentokrát žádná mobilizace nezachrání. Rusku není třicet let, ale tisíc. Jsme maso z masa stovek minulých a budoucích generací jediného lidu. S vnější ostrostí konfliktu mezi předrevolučními, imperiálními a porevolučními sovětskými ideologiemi mají obě éry zjevného společného jmenovatele, který vyrůstá ze základních hodnot ruské civilizace. Jedná se o model sociální struktury nazývaný komunální, katedrální, sovětský. Je příznačné, že samotné slovo sovětský poprvé použili Minin a Požarský během Národní osvobozenecké války v roce 1612. Kolektivní orgán obnoveného ruského státu byl jimi nazýván Rada ruské země. Tento společný jmenovatel by samozřejmě měl být přítomen v ideologii budoucího Ruska a zajistit kontinuitu našeho rozvoje. Rusko je společným domovem pro všechny národy. Žijeme podle zásady jeden za všechny a všichni za jednoho. Naše postuláty. Jednota dějin je silou budoucnosti v minulosti, pokračování místo popření. Pivot epoch. Komunika, rada, solidarita. Hlavní princip: jeden za všechny a všichni za jednoho. Ruské vítězství. Jádrem ruského života je vítězství nad nepřítelem, peklem a chaosem. Vítězství je k nezaplacení, vykupuje oběti a žádná z nich není marná. Porážka prorusy je horší než smrt. Vítězství je léčivé, léčí strachy, nasycuje lidi nebeskými energiemi, rozlévá živou vodu a dává sílu žít dále. Vítězství je metafyzické. Prorusy je to vždy překonání zla. Překonáním zla realizujeme boží plán pro život. Vítězství je nehistorické. Každé století to naši lidé vytahují znovu a svou krví zalepují zející ránu dějin. Po roce 1945 přichází rok 2022. Naše ideologie? Rusové neustupují a nevzdávají se. Ruské vítězství posvátná dominanta bytí. Ruské vítězství hojí rány z minulosti. Ruské vítězství je nevyhnutelné. Rusko potřebuje jednotnou komplexní humanitární politiku. Ideologické přístupy založené na ruských hodnotách nejsou v současné době systematicky využívány při realizaci příslušných orgánů státní politiky. Kritéria účinnosti jsou většinou kvantitativní povahy, na rozdíl od sdělení obsažených v dokumentech strategického plánování nejvyšší úrovně. Strategie národní bezpečnosti Ruské federace, základy státní kulturní politiky. Nastal čas upřímně říci, tato kritéria neodpovídají realitě současného okamžiku. Realitě geopolitické, ekonomické, kulturní konfrontace západu ve skutečnosti nevyhlášené války proti naší zemi. Pokusy o změnu situace, zejména o přijetí základů státní politiky v oblasti tradičních ruských duchovních a mravních hodnot, jsou sabotovány a blokovány koordinovanou opozicí západně orientované tvůrčí třídy a jimi ovládanými informačními zdroji. Přicházejí naléhavé změny. Nastal čas stanovit společné cíle ve vzdělávací, kulturní, informační a mládežnické politice a efektivně jich dosáhnout. Je třeba zajistit jejich vlasteneckou významovou jednotu, dát příležitost k realizaci vlasteneckým umělcům, které dnes všudy přítomná výtvarná nomenklatura odsouvá do vedlejších rolí. Je čas vrátit se k tradicím velké ruské pedagogické školy, vrátit vzdělání do vzdělávacího procesu. Nastal čas přebudovat samotné školství od prvních let života do žákovské lavice, vytvořit vhodný průmysl podobný tomu, který byl za sovětských časů. Naše národní priority a hodnoty musí prostupovat všemi sférami a úrovněmi lidské činnosti a naplňovat celý náš život. Realizace těchto cílů by měla být prováděna na všech úrovních mocenské vertikály a silami občanské společnosti. A na řadě je další a také delší příspěvek, inu takový je Jan Campbell. Jeho práce nese titulek Memento Mori, a jedná se o první část. Memento mori, latinsky pamatuj na smrt, nebo také pamatuj, že jsi smrtelný, představuje v životě každého člověka, společnosti i civilizace klíčové téma. Jedná se o mravní zásadu, jež upozorňuje člověka, aby nikdy nezapomínal na svou pomíjivost a připravoval se na smrt. Neboť život od narození představuje přípravu a cestu ke smrti. Proto má příspěvek čtyři části. V žádné z nich nebude řeči o uměleckém motivu dvojsloví založeném na stvárnění smrti a smrtelnosti, nebo o symbolech, jakými jsou lidská kostra, její části nebo přesýpací hodiny. Potřeba pamatovat na smrt se objevuje již v Platónově dialogu Faidón v němž Sokrates říká, že opravdoví filozofové se připravují k umírání a smrt je ze všech lidí jim nejméně strašná. Biblický základ tohoto postoje se nachází v Sierachovcově poučení. Budeš-li ve všech svých úvahách pamatovat na vlastní konec, na věky nezřešíš a v rituálu římskokatolické církve ve spojení s obřady popeleční středy. Věřící poznamenání popelem jsou upozorňováni prach si a v prach se obrátíš. Pro doplnění doporučuji seznámit se s triptychem vlánského malíře Hance Memlinga, který žil v letech 1433 až 1494. Triptych pozemské marnosti a boží spásy, přední strana kolem roku 1485. Malíž kontrastuje pozemskou nádheru a luxus s perspektivou smrti a pekla. V neposlední řadě příspěvek si klade za cíl doplnit kvalitní popisy událostí některých ctěných kolegů autorů a jmenovců vybranými málo známými příčinami, částečně i příčinami příčin současného dění. Ctění autoři obyčejně popisují transformaci deklarace bezjaderné Ukrajiny do státu s veřejně oznámenou ambicí stát se nebezpečným jaderným trpaslíkem. Jazykový zákon, který protiřečí proklamovaným hodnotám EU stejně jako oslavy předchůdců nacistů a jejich spolupracovníků, Povýšení nacismu na úroveň zákona číslo 3552 pomlčka 12 Ukrajinské verchovní rady část 6 odstavec 16. Nestarání se o děti opuštěné prchajícími pečovateli, abych jmenoval alespoň některá fakta, představují charakteristiky kandidáta na členství v EU v samovyrobené politické, monetární a technologické pasti. Tu popisuji ve čtvrté části příspěvku. Jedná se o past bez možnosti mírového a přírodě podobného vývoje, který se mi jeví nezbytným pro úspěšnou integraci do budoucnosti, která již přišla, aniž by to mnozí z politiků, odborníků a řadových občanů věděli. EU Memento more. Mnozí Evropané se na Ukrajinu dívají s hrůzou, mají strach a obávají se o ekonomiku, Protože škody způsobené vojenskou aktivitou sahají již dnes do celého světa s pravděpodobností hraničící s jistotou přinesou nové konflikty občansko-společenské a vojenské doma i v zahraničí. Mnozí Evropané přitom zapomínají, že to není ekonomika samotná, co rozhoduje o kvalitě života a naší existenci. EU pod vedením Evropské komise se plně podrobila diktátu USA a NATO, Stala se slouhou Spojených států bez veřejného přiznání se ke své roli a kouše si nechty a lokty. Stratégové již několik desetiletí probíhající kognitivní války, o které řadový občan ví málo nebo téměř nic, protože se o ní nepíše, v televizi nediskutuje a na standardních univerzitách neučí, s uspokojením konstatují, že USA budou na dlouhou dobu osvobozeny od geopolitického strachu. Ten donedávna představovala hospodářská a politická spolupráce EU s Ruskou federací a Čínou. Naděje, že Německo se v představitelné budoucnosti osamostatní v zahraniční politice a tím zachrání EU, představuje zbožné přání nevědoucích. Stačí uvědomit si průběh transformace tzv. zelených a jejich vůdců, mimo jiné částečně ambiciozních vnuků známých nacistických osobností, nebo analyzovat profily politických vůdců vybraných před mnoha lety a připravovaných dlouhodobě na plnění jim delegovaných úkolů v současné době. Řadový občan Evropské unie se ještě nespamatoval z války s COVID-19 a jeho známými a neznámými mutacemi a neuvědomuje si, že válka, módně zvaná jedním slovem virus, s pomocí odstranění dvou písmen V a I, se transformovala do mediální tsunami zvané Rus. Malá lingvistická změna představuje komplexní prověrku, kterou kolektivní západ nazval válka na Ukrajině. V tradičním pojetí smyslu slova k ní nedošlo a k žádnému vyhlášení války ani nedojde. Proč? Odpověď, která následuje, potvrzuje beznadějnost evropské politiky a politiků všech úrovní v otázce války a míru, bytí či nebytí. Není předmětem tohoto příspěvku podrobně popisovat prvky nevyhlášené války, kterou již léta nazývám kognitivní válka. Jedná se o formu války, která jde nad rámec kontroly toku informací, snaží se manipulovat nebo kontrolovat, jak lidé tyto informace reagují, a vytvářet podmínky pro plnou kontrolu. Vychází z prověřeného tvrzení, že kombinace technologií a množství dat činí z lidského chování hlavní zranitelnost. Aby toho, co nám přináší západní mediální tsunami, nebylo málo, tajemník Rady bezpečnosti Ruské federace Patrušev se rozhodl oznámit suverenizaci ruského finančního systému. Jeho platební prostředky by měly mít vnitřní hodnotu a cenovou stabilitu, aniž by byly vázány na dolar. Současně zmínil projekt na vytvoření dvouokruhového měnového a finančního systému. Jinými slovy, rubl bude kryt zlatem a skupinou produktů a zboží, které jsou měnovými hodnotami. Z objektivních důvodů souhlasím s svědčením Patruševa, že za prvé, nejdůležitější podmínkou pro zajištění ekonomické bezpečnosti Ruska je spoléhání se na vnitřní potenciál země, Strukturální restrukturalizace národního hospodářství na moderním a technologickém základě. Za druhé, klíč k zaručenému úspěšnému rozvoji Ruska je rozvoj osobních, intelektuálních a duchovních kvalit, protože správně vychované, všestranně vzdělané, fyzicky a morálně zdravé děti, které znají a chápou historii a kulturu své vlasti, to je bohatství a budoucnost Ruska. A nejde jen o slova. Jedná se o kognitivní válku s ukrajinskou příchutí a testem staronových znalostí a zkušeností v kontextu strachu, naděje, emocí, ponížení a moderní komunikace. Přestože není předmětem příspěvku se podrobně rozepisovat u budoucnosti, kterou si můžeme, jak říkal Einstein, pouze představit, nikdy však předpovídat, pokusím se indikovat, oč a indukovat několik otázek zamyšlení o budoucnosti a samovyrobené pasti, do které jsme se dostali s pomocí pokrytectví, lží, popírání faktů, jednotného vědění a zákonů přírody. Dosavadní průběh vojenských aktivit, jejich veřejně známých cílů, sankce Západu proti Ruské federaci a utajovaná příprava analogických sankcí proti Číně a zastaralé osobní znalosti vývoje konceptů kognitivní války a funkcí elit mi dovolují tvrdit, že dnes se nebojuje a ani v budoucnu nebude bojovat o území, ale o vliv na hlavní kognitivní funkce lidského mozku. Proč se nebude bojovat o území? Jednou z příčin je skutečnost, že epochu námořních impérií ukončily nové technologie a znalosti nano biokomunikačních a kognitivních technologií, to jest NBIC. Jejich konvergence umožňuje nadálku zranit mozek člověka, ovlivnit jeho funkce a tvořit nového člověka s deficitem empatie, vnímání, kritického myšlení a podobně, který nepotřebuje ideologii. Tato skutečnost má velký význam pro existující politické strany a hnutí a jejich programy. I pro ně platí memento mori, podobně jako bude platit pro jejich nástupce, budou-li představovat skutečnou potřebu neviditelných elit. Osobně jsem přesvědčen, že zmíněné elity jejich čas se mohl krátce a díky osudu zblízka pozorovat, nebudou potřebovat nové formy politických stran a hnutí bude jim stačit mít vedle sebe několik lidských majáků. Ti budou plnit staronové funkce všeobecně známého majáku, upozorňovat na hrozbu, nebezpečí a dávat naději. Provoz majáku bude levný i v budoucnu. K plnění funkce nepotřebuje stranu ani hnutí, je bezpečný, protože se dnes nechá řídit nadálku a působí horizontálně, aniž by ho člověk musel vidět. Proto nepotřeba ideologie u elit a slouhů představuje komplexní výzvu pro protivníky i podporovatele USA a Velké Británie a samozřejmě i lokální moc, opoziční strany a hnutí. Prakticky všechny členské státy EU, kromě Spojených států a Velké Británie, po celých 30 let reform vzdělávání bez výchovy samozřejmě ignorovaly, podobně jako ignorovala i Ruská federace, vědění o formaci obrazu světa v různých kulturách a civilizacích. Jak překlenout jazykové propasti mezi mladou, střední a starší generací a v neposlední řadě i skutečnost, že smyslová úroveň komunikace se transformovala na úroveň slov a hesel a černobílé vidění a vnímání světa. Proto jsem uvedl příklad transformace slova virus do rus. Popíjání skutečností spolu vytvořilo podhoubí pro válku rus, poté co válka virus splnila svou hlavní funkci. Svoboda, jakmile je jednou ztracena, je navždy ztracena. Když se lid jednou vzdá svého podílu v zákonodárném sboru a svého práva bránit omezení vlády a vzdorovat každému zásahu do nich, nemůže ho nikdy znovu získat. Tak se vyjádřil americký státník, právník, jeden z otců zakladatelů Spojených států, diplomat působící v Evropě, první viceprezident a druhý prezident Spojených států, John Adams, v roce 1775. Velká Británie. Britské impérium, jak ho známe z vyprávění učebnic a filmů, patří minulosti. Minulosti ale zatím nepatří britské elity a jejich působení po celém světě. Každý v politice, diplomacii a obchodu by měl proto připustit a poté uvědomit si, že anglosasové disponují humanitárně koloniálními technologiemi. Které umožňují v relativně krátkém časovém období podle historických měřítek provést masivní transformaci veřejného povědomí. Zatím poslední úspěch anglosasů představuje Ukrajina. Stačilo pouhých 8 let k tomu, aby po pečlivě přípravě Staré Kořeny se natolik oživily a rozmnožily, že Ukrajina v roli kopie nacistického ledoborce představuje riziko napadení na Rusko a tím i skutečné války v Evropě. Zelenského režim, skorumpovaný finančně, ideově a morálně, nabízí studijní pohled do anglosaských metod sociálního inženýrství a možnost jejich srovnávání minimálně s rokem 1941, 1992 a rokem 2022. Sovětský svaz nemohl z objektivních důvodů zabránit tragédii z 22. června. Zcela v intencích Hitlerovy direktivy číslo 33 z 19. července 1941 zahájili bombardéry Luftwaffe několik měsíců trvající neúspěšnou kampaň. Při prvním náletu v noci z 21. na 22. července 1941 Přiletilo nad Moskvu celkem 195 německých letounů, které nenapáchaly výraznější škody. V noci ze 7. na 8. srpna 1941 v odvětě za nacistické nálety na Moskvu, Leningrad a další sovětská města napadla skupina 13 dálkových dvoumotorových bombardérů letectva Baltické flotily pod vedením plukovníka preobraženského Berlín. Sověti při akci neutrpěli žádné ztráty a nenapáchali škody, protože náklad tvořili především propagandistické letáky se Stalinovým projevem. Nechci rušit střížovo ticho psaním o sametové revoluci, zániku Československa a o tom, co vím z důvěrných privátních a oficiálních zdrojů o různých událostech, jejich přípravě a exekuci. Jinou věc představuje dění na Ukrajině a jeho pozadí, které spolu transformuje EU. V roce 2022 se Kreml rozhodl nečekat na úder z Ukrajiny z definice síly vyzbrojování a podpory Ukrajiny ze strany kolektivního západu, kterou vysvětlila náměstkyně amerického ministra obrany pro mezinárodní bezpečnostní záležitosti Celeste Valanderová tím, že USA očekávají, že ruská operace na Ukrajině bude strategickým neúspěchem, k němuž se přidá i neúspěch ekonomický. Strategické selhání se týká vojenských neúspěchů Moskvy a ekonomické selhání sankcí, které každý měsíc zasáhnou ruskou ekonomiku silněji. Kromě toho USA usilují o to, aby ruské vedení zasedlo před Mezinárodním tribunálem za invazi na Ukrajinu. Vyplývá, že rozhodnutí Kremlu o vojenské operaci na záchranu životů rusky mluvících občanů je z bezpečnostního hlediska Ruské federace nedodržování mezinárodních úmluv s ohledem na dnes známá fakta, včetně krádeže státních rezerv jaderné velmoci pochopitelné a pro profesního analytika očekávané. I poslední výroky amerického ministra zahraničí Blinkena a ministra obrany Lloyda Ostena jasně potvrzují, že mediálně, profesionálně, ve smyslu kognitivních funkcí lidského mozku, propagovaný konflikt mezi Ruskou federací a Ukrajinou představuje ve skutečnosti konflikt mezi kolektivním Západem a Ruskou federací. Konflikt již ke dní práce na příspěvku ukončil scénář přibližování se NATO k ruským hranicím, zcela změnil pravidla hry a stanovení nových pravidel pro vztahy mezi Ruskou federací a kolektivním západem dál konfliktu nepopiratelný ideologický rozměr a přesvědčivě dokazuje, že nejde o obranu Ukrajiny, ale o poražení ruské armády a pomoc Ukrajině k vojenskému vítězství. To je teoreticky možné, ale objektivně obtížné. Protože Ruská federace je jaderná velmoc, v konečném důsledku může přijít na program dne i použití taktické jaderné zbraně. To i proto, že západní válečníci, politici a strategové kognitivní války ve skutečnosti nevědí, jak stoupnout tygrovi na ocas a neumřít, nebo jak bojuje medvěd. Vyhrožování kolektivního západu Rusku, uvalení kolektivního trestu na mrtvé a živé Rusy, transformace cenzury jednotlivců v době války s COVID-19 do kolektivní cenzury politicky nekorektně smýšlejících v době totální války kolektivního západu proti Rusku, to vše a mnohé jiné, včetně lamentování Evropské komise kvůli změně plateb za plyn a ropu. A v představitelné budoucnosti i za jiná bohatství, včetně zrna, hnojiv, osiv a vzácných kovů, bylo možné bez rizika očekávat. Proč tak píši? Za prvé, ideologie jako taková v kontextu času a obsahu neodpovídá duchu doby. Zeitgeist. Není pružná, mobilní a neobsahuje nový příběh formace obrazu světa. Komunikace na úrovni slov a hesel mu odpovídá. Za druhé, umění Spojených států a Velké Británie navazovat a zavazovat spojence, bojovat za kontrolu vnímání, vliv a ovlivňování člověka a spojenců je na vysoké úrovni. Ruská federace na tomto poli jasně prohrává. Dát odpověď na otázku, proč prohrává, není předmětem příspěvku. Za třetí, Válka o území se již celá desetiletí transformuje do války o vliv a kontrolu emocí a informace s pomocí psychoemocionálního profilu člověka. Kompetence Spojených států a Velké Británie v tvorbě nového člověka neumožňují státům slouhům rozvíjet vlastní systém vzdělání, výchovy a financování. Nekonečné reformy, diskuze a stav západní společnosti svědčí o pravdivosti téze. V doplnění nabízím odkaz na článek plukovníka ve výslužbě a bývalého poradce ministra obrany v administrativně prezidenta Trumpa Douglase McGregora. Článek byl zveřejněn dnes v American Conservative. V obsahu článku vyplývá, že globalismus se stal synonymem pro názor progresivní levice na poválečný liberální mezinárodní bezpečnostní řád, který se musí rozšířit, aby přežil. Podobně jako kapitalismus založený na expanzi, aby mohl přežít, musí zabezpečit expanzi. Kde vzít a nekrást, když Ruská federace a Čína, vojenská, surovinová a hospodářská velmoc, se rozhodly ukončit hru zvanou win-win v době nesplatitelného veřejného zadlužení a války tradičního, farmaceutického a digitálního kapitálu mezi sebou o další kapitál? Zprostředkovaná válka, kterou Washington vede na Ukrajině, je globalistickým projektem. Jeho první část představuje opuštění kontinuity dějin, kultury a geografie, kterou stělesňuje národní stát. Druhou část představuje homogenizace odlišných národů v procesu rychlých sociálních a technologických změn, vymyšlených zmíněnou kapitálovou trojicí. V tomto smyslu zapadá výzva prezidenta Zelenského, aby Washington a jeho strategičtí partneři zavedli globální kontrolu ruských jaderných zbraní do progresivní, globalistické vize Bidenovy administrativy. Osobní zkušenosti a tři významné instituce vzniklé v minulém století nebo přejmenované po roce 1990, které ovlivňují život i v České republice, které z objektivních důvodů nebudu hodnotit, tvoří obsah druhé části příspěvku. A druhou část příspěvku si dáme příště. Mám tu zprávu o tom, že v Polsku se stal ruský velvyslanec Sergej Andreje v terčem útoku, když šel v pondělí položit květy ke hrobům sovětských vojáků na vojenském hřbitově ve Varšavě uvedla to agentura TAS. Ta zveřejnila fotografii, kde je vidět, že byl polit červenou barvou. Kromě něj byli červenou barvou připomínající krev obětí ruské agrese na Ukrajině, jak píší novinky, pocákání i jeho manželka a další diplomaté. K památníku se nedostali. Přivolaná policie je pak za několik minut doprovodila ke jejich autu. Diplomat přijel k hřbitovu v autě s diplomatickou značkou a na něm vlála ruská vlajka. Když vystoupil z auta, přiblížil se k němu dav s ukrajinskými vlajkami a transparenty s hesly odsuzujícími ruskou agresi. Dav na ně křičel, že nemají právo klást věnce a nepustil je na hřbitov. Velvyslanec s doprovodem pak byli pocákáni barvou. Musím konstatovat, že se jednalo o mimořádně hrdinský čin onoho davu. Žlutomodré prápory mě nijak nepřekvapují. Tohle jednání bude nejspíš z horečky. Nevím, kolik obilí se z Ukrajiny do Polska dodává, ale asi něco ano. A pšenice tam odsud pocházející bude pravděpodobně napadená paličkovicí nachovou, zjednodušeně zvané například svatý oheň ale nejznámější pojmenování je námel. Ten obsahuje řadu alkaloidů a v léčebných dávkách působí na nervová zakončení a hladké svaly krevních cév a mohou tak zastavovat krvácení. Při těžké otravě způsobují silné křeče, zvracení, bolesti hlavy a pomatenost, kterou lze vysvětlit modrožluté vidění a může způsobit dokonce i smrt. To jsou přesně znaky, kterými se vyznačují mnozí dnešní Poláci a u nás je to nemlich to samé. A toho znalého redaktora bych chtěl upozornit na to, že je rozdíl mezi vlajkou a praporem. Silně pochybuji, že na tom diplomatickém autě byla vlajka. Ale Dalmácie nebo decimálka, že pisálku. V souvislosti s tím musím navíc konstatovat, že zastupitelé magistrátu hlavního města Prahy a českých Budějovic oprývají podobnou inteligencí jako ten DAF a dříve jmenovaný Pisálek. Ti první odebrali maršálu Koněvovi čestné občanství a ti druzí udělali totéž Valentině Těreškové. Asi někdo odhalil, že první kosmonautka světa dělala z vesmíru na budějičáky dlouhý nos. Tohle raději nechám bez komentáře, protože nejjemnější výraz, který pro tyhle zastupitele mám, je debilita. A pokud bych pokračoval, tak bych se bez expresivních výrazů neobešel. Při této příležitosti bych měl dotaz adresovaný starostovi Litoměřic a navíc senátoru Ladislavu Chlupáčovi z ODS. Na okraji Jiráskových sadů, tam, kde končí prudké stoupání ulice Osvobození, se nachází na podstavci Pískovcová socha do Armějce. Je to víc než měsíc, kdy jsem zaznamenal, že ji nějaký ubohý vandal polil červenou barvou a navíc je na podstavci rošmudlána bílá barva. Pokud je mi známo, tak existuje zákon číslo 122 lomeno 2004 ze dne 20. února. Zákon o válečných hrobech a pětních místech. Jak je možné, pane starosto Chlupáči, že do posud nebyla zjednána náprava a pomník nebyl uveden do důstojného stavu? A doufám, že dostanu odpověď na otázku, jak a s jakým výsledkem bylo ukončeno vyšetřování toho v uvozovkách hrdinského činu, to je zhanobení tohoto pětního místa. Pokud toto vysílání, vážený pan starosta, neuslyší, a žádný bdělý a ostražitý strážce čistoty naší mediální scény mu to nedonese, tak ten dotaz pošlu na litoměřickou radnici k rukám pana starosty Chlupáče v písemné formě. Myslím, že by bylo dobré, kdybych s tím dotazem nebyl sám. A máme tu dnešní poslední příspěvek. Když jsem včera říkal, že mě nesmírně potěšil pohled na Marečka Bendů, kterého v debatě Tomio Okamura nádherně rozhodil, tak jsem nucen konstatovat, že se mi u obrazovky téže televize, tedy CNN Prima News, udělalo doslova nevolno, měl jsem nutkání zvracet po tom, co jsem zhlédl. V údajném přímém přenosu se na obrazovce objevil jakýsi Matyáš Zrno, který na mikrofon říká, že jsou ve štábu a zovu na Dnipru a pokračuje. Mluvili jsme s vojáky a důstojníky, kteří bojují i na jiných bojištích, než je Azovstal, a sdílejí tepkost, že nikdo nepomůže jejich spolubojovníkům v Azovstalu. Vojáci v Azovstalu mají pověst hrdiných bojovníků, přirovnávají se k obráncům Termopil či Stalingradu, že jim nikdo nedokáže pomoci prý nesoutěžce. Tak hrdinové od Termopil či Stalingradu, jo? Tohle může vypustit z huby jen člověk ducha mdlého. Dále tam ten duch vykládá něco o tom, že rusové pravděpodobně dobili klíčovou obec popasna. Dál jej citovat nebudu, nemá to cenu. Nemá ani cenu komentovat to, že ten kvazireporter je hlupák, protože ta klíčová obec je 21 tisícové město. A vrcholem toho všeho je to, že tohle ten zrno říká stojíc před vlajkou batalionu Azov a stojí tak, aby nebyl moc vidět symbol, i když se mu to stoprocentně za celou dobu nepodaří, aby nebyl moc vidět znak o něch Azovů, symbol, kterým se ho nosí. Teď budu citovat Wikipedii, to říkám pro Pavlíky Morozovi, kteří s uchem přilepeným na reproduktoru poslouchají a čekají na to, aby mohli běžet s udavačským oznámením na příslušná místa. Zmíněný symbol vzdáleně připomíná germánskou rune Aivas. Toto znamení za druhé světové války často používali nacisté, zejména pak nacističtí záškodníci Werwolfové na sklonku války, a i nadále je používáno některými neonacisty. Podobný vlčí hák, užívala ve svém znaku i druhá tanková divize Waffen SS Das Reich. Na vlajce batalionu se v pozadí za vlčím hákem nachází okultistický symbol černého slunce a v dolní části znaku je vyobrazen státní znak Ukrajiny, ukrajinský tojzubec. Černé slunce je původně indoevropský okultní symbol a někdy je označován jako symbol okultismu nacistické třetí říše. A tohle všechno je u nás adorováno a dokonce se objeví na televizní obrazovce v den, který je označován jako Den vítězství či osvobození, a je úplně jedno, jestli to bylo 8. či 9. Podstatné je, že to bylo vítězství nadzmetky, kteří mají na svědomí druhou světovou válku, která stála životy na 50 milionů lidí. Jen dodám z toho víc než 20 milionů slovanů. Nikdy bych neřekl, že se něčeho takového dožiju, že budu přemýšlet nad tím, kam se to naše společnost až dostala, když naprosto beztrestně projevuje sympatie takovému hnusu a ještě mu dodává zbraně. Když sleduji, jak dav, pravda, není to 100% národa, hýká nadšením, když mu to naše takzvané elity servírují a jak ochotně běží udávat ty, kteří mají odlišný názor. Jak spousty lidí, kde bohužel převládají ti mladší, se pasují do rolí, ve kterých rakousko-uherští bečnej drve byly břídilové, stejně tak jako ti práskači z do všech možných druhů socialismu. Nejspíš se to vyrovná době protektorátu. Asi soutěží o vládní medaily, čurdy a gerika. Je smutné vidět své spoluobčany, jak ochotně stekají hlavu do smyčky, která jim bude osudná. Jenže to zjistí, až bude pozdě. Tak to je pro dnešek už úplně vše. Hodina má 60 minut a ty právě dobíhají. Co na plat, budeme se loučit, i když je ještě spousta toho, co bych vám mohl přinést. Ale to si musíme nechat na příště. Teď už se s vámi od mikrofonu studia Kalich svobodného rádia až do čtvrtka loučí, dáli bůh a cenzor Ivan Votava. Nashledanou.